Portál Proti prout Petra Hajka dne 19. září 2022 uvedl článek s názvem Válka na Ukrajině teprve začíná. Na to vstupuje u Charkova zcela otevřeně do konfliktu. Zoufalství Evropské unie. Čeká i Kijev a dalších v uvozovkách americká města dlouhá temná noc. Generálové Volt a Mráz nastupují. Jaké jsou další ruské plány? Autor článku PPS Kobár přináší zprávy z ukrajinského bojiště, kde se po otevřeném vstupu NATO do války původně jen speciální vojenská operace rychle mění na operaci protiteroristickou, v níž Moskva zblížící se zimou drží v rukou víc než jen raketové trumfy. Status operace na Ukrajině se možná brzy změní. Zřejmě se z ní stane protiteroristická operace, tím se možná stane bitevním polem skutečné války. Dojde tak na známý nedávný Putinův výrok, ještě jsme ani nezačali. Války se nevyhrávají pomocí psychologických operací. Zeptejte se nacistického Německa, přesto je až k nevíře sledovat, jak západní média v souvislosti s Charkovem unizono škodolibě hovoří o úderu kladivem, který vyřadí Putina, či rusové jsou v průšvihu a různých podobných nesmyslech. Fakta jsou tato. Po titulek. Ruské plány západ ani netuší. Ruské síly se stáhly z území Charkova na levý břeh řeky Oskol, kde jsou nyní zakopány. Linie Charkov-Doněck-Lugansk je stabilní. Krasný Liman je sice ohrožen, obléhán přesil ukrajinských sil, ale nejde o obléhání smrtelné. Nikdo, dokonce ani Maria Zacharová. Současná ženská obdoba Herma posla bohů neví, co má ruský generální štáb v tomto i všech ostatních případech plánu. Pokud někdo tvrdí, že ano, tak lže. Za současného stavu lze s přiměřenou mírou jistoty usuzovat, že linie Sviatogorsk, Krasný Liman, Jampol, Běligorovka, může se současnými posádkami vydržet dostatečně dlouho, pokud sem nebudou moci vtrhnout čerstvé ruské síly, aby zatlačili Ukrajince zpět za linii řeky Severský Doněc. Proč se stalo to, co se stalo v oblasti Charkova? Tam se rozpoutalo prakticky peklo. Lidové republiky a Rusko nikdy neměli dostatek mužů na obranu tisíc kilometrů dlouhé fronty. Všimli si toho všechny zpravodajské kapacity na to a profitovali z toho. V těchto místech totiž nebyly žádné ruské ozbrojené síly, pouze Roskvardie. Jenže tyto vojenské policejní jednotky nejsou určeny k boji s vojenskými silami. Po titulek, Ukrajinci a žoldáci na to mlínku na maso. Kiev zautočil s převahou asi pěti ku jedné, Spojenecké síly ustoupily, aby se vyhnuli obklíčení. Neexistují žádné ztráty ruských vojáků, prostě proto, že v oblasti žádné ruské jednotky nebyly. Navíc jde pravděpodobně o jednorázovou akci. Kijevské síly pod vedením NATO totiž nemohou udělat reparát nikde v Donbasu, ani v Hersonu, ani v Mariupolu. Tato místa jsou chráněna silnými, pravidelnými jednotkami ruské armády. Pokud Ukrajinci zůstanou v okolí Charkova a Izjumu, budou rozprášeni masivním ruským dělostřelectvem. Vojenský analytik Konstantin Sivkov tvrdí, že většina bojeschopných formací Ukrajiny je nyní uzemněna. Podařilo se je vylákat na otevřené prostranství a nyní je systematicky ničíme. Ukrajinské síly řízené NATO a přeplněné žoldáky NATO strávili půl roku hromaděním techniky a rezervováním speciálních prostředků právě pro tento charkovský okamžik. Nedostatečně vycvičené brance posílají do masivního mlínku na maso. Bude velmi těžké udržet tento stav, aby se něco podobného podařilo znovu. Potitulek Zoufalství v EU NATO jde otevřeně do války. Příští dny ukážou, zda Charkov a Izium souvisejí s mnohem větším tlakem NATO. Nálada v Evropské unii ovládané americkým NATO se blíží tichému zoufalství. Existuje velká pravděpodobnost, že tato protiofenzíva znamená, že NATO otevřeně vstupuje do války. Už to nelze věrohodně popírat. Závoj falešného utajování nemůže zakrýt masivní přítomnost poradců a žoldáků v celém spektru bojů. Speciální vojenská operace není koncepčně o dobývání území, je nebo dosud byla o ochraně ruskojazyčných občanů na okupovaných územích, tedy o demilitarizaci a denacifikaci. Tato koncepce bude však zřejmě brzy upravena. Vypovídá o tom útržkovitá a rozporoplná debata v Rusku o mobilizaci. Přesto ani částečná mobilizace nemusí být nutná, to, co je potřeba, jsou rezervy, které spojeneckým silám řádně umožní krýt týlové a obrané linie, zatímco tvrdí bojovníci typu Kaderovova kontingentu by nadále hráli útočnou roli. Po titulek Charkov jako propagandistický impuls je nepopiratelné, že ruské jednotky ztratily strategicky důležitý úzel v Izjumu. Bez něj je úplné osvobození Donbasu podstatně těžší. Jenže pro západ, jehož mrtvola sehalí do obrovské bubliny, jsou mnohem důležitější psychologické operace než malé vojenské úspěchy. Proto ta škodolibost, že prý Ukrajina dokázala vyhnat Rusy z Charkovské oblasti za pouhé čtyři dny, zatímco na osvobození Donbasu měla šest měsíců a neudělala to. Na západě má mít veřejné mínění názor horečně podněcovaný experty na psychologické operace, že ruská armáda dostala úder kladivem a jen těžko se z něj zpamatuje. Charkov byl velmi přesně načasován, protože generál zkázima je za rohem. Veřejné mínění už nechce o Ukrajině ani slyšet, propagandistická mašinérie potřebovala impuls k promazání mnoha miliardové dojící linky na dodávky zbraní. Potitulek generálové Volt a Mraz přesto Charkov donutil Moskvu zvýšit práh bolesti pro druhou stranu. Stalo se tak prostřednictvím několika dobře umístěných kinžálů, kteří opustili Černé a Kaspické moře, aby předložili své vizitky největším tepelným elektrárnám na severovýchodě a ve středu Ukrajiny. Většina energetické infrastruktury se nachází na jeho východě. Polovina Ukrajiny náhle přišla o elektřinu a vodu. Zastavily se vlaky. Pokud se Moskva rozhodne vyřadit všechny hlavní ukrajinské rozvodny, najednou stačí pár raket, aby zcela rozbila ukrajinskou energetickou síť a dodá denacifikaci nový obsah v podobě deenergetizace. Expertní analýze říkají, že pokud budou poškozeny transformátory 110 330 kV, pak je téměř nikdy nebude možné uvést znovu do provozu. A pokud se to stane, alespoň u pěti rozvoden najednou, pak je vše kaput. Doba kamená navždy. Ruský vládní úředník Marat Baširov byl ještě barvitější. Ukrajina se řítí do 19. století. Pokud nebude energetický systém, nebude ani ukrajinská armáda. Do války přichází generál Volt a po něm generál Mráz. Potitulek Návrat do doby kamené. Definitivní odpověď od ruského štábu přijde v nejbližších dnech. Opět se rozhoří vážnivá debata o tom, co bude Rusko dělat dál. Armáda se může rozhodnout pro vážný strategický úder typu dekapitace jinde. To by byla změna k horšímu, tedy pro NATO. Kreml se může rozhodnout pro vyslání většího počtu vojáků na ochranu frontové linie i bez částečné mobilizace. A především může rozšířit mandát speciální operace. Pak by přešla k totálnímu zničení ukrajinské dopravní a energetické infrastruktury od plynových polí, po tepelné elektrárny, rozvodny a odstavení jaderných elektráren. A může být kombinace všeho výše uvedeného, ruská verze obvyklého amerického modelu šok a hrůza, která vyvolá bezprecedentní socioekonomickou katastrofu. To už Moskva naznačila. Můžeme vás kdykoliv během několika hodin vrátit do doby kamenem. Potitulek? Protiteroristická operace. Všechny oči se proto nyní upírají k tomu, zda se centra rozhodování typu Kijeva brzy dočkají návštěvy pana Kinžála. To by znamenalo, že Moskva už toho má dost. Siloviky v Rusku určitě ano, ale ještě tam nejsme. Zatím pro eminentně diplomatického Putina se skutečná hra točí kolem dodávek plynu do Evropské unie, té mrňavé hračky americké zahraniční politiky. Putin si je jistě vědom, že vnitřní fronta doma je pod určitým tlakem, přesto odmítá dokonce i částečnou mobilizaci. Přesným ukazatelem toho, co se může stát v zimě, jsou referenda na osvobozených územích. Mezním datem je 4. listopad, Den národní jednoty. Tato oslava byla zavedena v roce 2004, aby nahradila oslavy říjnové revoluce. Tento svátek existoval už za cerských časů. Po připojení těchto území k Rusku by se případná ukrajinská protiofenzíva kvalifikovala jako válečný akt proti regionům začleněným do Ruské federace. Každý ví, co to znamená. Po titulek válka teprve začíná. Nyní může být bolestně zřejmá jedna důležitá věc. Představte si, že proti vám západ jako celek vede válku, hybridní a kinetickou, se vším všudy od masivních zpravodajských informací až po satelitní data a hordy žoldáků a vy trváte na vedení jen mlhavě definované speciální vojenské operace. To se můžete dočkat hodně nepříjemných překvapení, Status operace na Ukrajině se proto dost možná brzy změní a zřejmě se z ní stane protiteroristická operace a tím se dostaneme na pole skutečné války. Dle známého nedávného Putinova výroku ještě jsme ani nezačali. Tolik celý článek.